zrychlený vlak nále stojí. Asi tak v půli cesty. Niaga až Djorb, Holas a Černý z Čechomoru, Xindl X, Samson Leng. Takovou hvězdnou sestavu se podařilo dát dohromady písničkáři Karlu Plíhalovi. Díky němu se všichni sešli v neděli večer na jevišti Moravského divadla na charitativním koncertu pro Ukrajinu. Na svatým kopečku u kostela, bim bam, bim bam, jo, u kostela. Je to strašný a člověk, ať chce nebo nechce, tak tomu podléhá, má pocit, že by měl něco udělat. A cítí občas bezmoc toho, jak sám za sebe. Jsem si uvědomil, že mám možnost, že mám kamarád ve své branži, tak jsem prostě jim zavolal, jestli mají zájem. Měli a bez nároku na honorář rádi přijeli do Olomouce a vystoupili před zcela zaplněným hledištěm. Ani jedno sedadlo nezůstalo prázdné. Předprodej odstartoval v úterý 1. března ve 12 hodin a do večera bylo všech 420 lístků beznadějně vyprodaných. Stejně velký zájem byl i o stream přímý přenos koncertu. Je pravda, že jsem s nadsázkou kolegy říkal, že to je vlastně nejlépe obsazený festival, který tuto sezónu bude, a kdybych si někdy přál dostat na jedno jeviště v jeden večer ty interprety, které tady budu mít, tak by se mi to asi jen těžko povedlo. Já půjdu po vandruju, ej bude bílý mrázek, ej bude bílý mrázek, bude za mnou plakat děvča pěkné jako obrázek, ej pěkné jako obrázek, hej! Zmizeli z prýmy a přivali pláče, s nima ty proti mi přizraky z minula. Připravte obvazy, vlahy a fáči, kdyby se náhodou se země vydula. Ujel mi vlak před rokem v dubnu, ještě jsem nezmouzel a už zas blbnul. Jak dopustil jsem to, že život protek mi mezi prsty. Nevím, věřím, že až se prospím, pokopím, co s tím. Koncert nakonec vynesl 625 tisíc korun. Výtěžek ze vstupného poputuje společnosti Postbellum. Nakoupí za ně zdravotnický materiál a ochranné vybavení pro obránce Ukrajiny. Teďka v této fázi nám přijde jako tohle jako to nejdůležitější. Humanitární pomoc je samozřejmě taky důležitá, ale teďka je pro nás nejdůležitější, aby ti kluci, co tam jsou, tak aby přežili. Je to na jednu stranu smutné, že takovou to akci děláme, abychom výtěžek mohli použít na humanitární účely. Na druhou stranu mě to opět naplňuje pýchou na to, že ať už propagátoři nebo lidé, kteří se rozhodli na tento koncert přijet a vystoupit, tak i Olomoučané, kteří věřím, že zaplní Moravské divadlo do posledního místa, se vlastně podílí na dobré věci.